Tak pánové, tak snad něco no, jako unikátní zlaté předměty všechny v jednom balíčku, mix 12 předmětů, včetně hráčů a spotřebních předmětů. Všechno zlaté, tento týdenní balíček je součástí vaší předobjednávkové sady FIFA. Tak počkej, já zničím scénu a jdeme na to. Pane, jak tohle mě ale úplně nejvíc baví, ten přechod. A novej overlay další, ty vole! To z toho úplně... Úplně mimo. Tak pánové, tak pojď, jdeme na to. Let's go. Tak snad něco no. Tak třeba uvidíme volka od první in-game. Jo. Ale Carrasco, tak to je fajn. Carrasco jde za něco. Carrasco jde za něco. Tak jdeme na to. Ronaldo in the back. Právě teď, právě na vašich obrazovkách. Let's go. Tak ta songa šla do toho. Tyjo, ten feeling, když prostě vyjde ta Games. Tak máme brankáře, co nic nechytne, ty vole, a ještě do toho si hraje na trenéra. Chlapi, tak já nevím. Tak tohle jsou, to je odměna za to, že jsem si přeobjednal Fifu, ty vole. No tak to mě posel. Rodrigo! Rodrigo! Tak jdeme na to. A 4-2-2-2 zkouším, pánové. Počkej, my máme toho Marciala, že jo? Tak jdem ho hnedka vyzkoušet. Hej, já musím mít snipnout Sisoka možná. Že jela ho, měl bych jít snipnout Sisoka možná. Ne, jel tu jel. Už je to tady. Ten James? Ten James a ten raketový pohon, co má v prdeli? OK. Ne, nepřepínat na stopery, nikdy nepřepínat na stopery. Hej, přijde mi, že něco... Přijde mi, že je plynulejší gameplay. Ty vole, dobře borec. Má Lorenteho, ten Lorente bude taky dobře OP podle mě. Pěkně. Diego Carlos. Hoši, něco je z gameplay, je jináčí... Pano, je jináčí gameplay, bez srandy. Hej, a proč mi De Jong šel? Já mám špatně rozestavení, bo... Ježíš, já jsem měnil, já jsem dement. Aspoň dvakrát snipujte Milita. Jako Milita jde za 20k, což je totální blbost. Protože on je stejně dobrý jak Diego Carlos a ten šel za 70. A ten James? Ne, to je San Maximin. Škoda. Mění si se gameplay, to není u FIFA možné. No ale přijde mi o hodně lepší než v tom triálu. A přijde update nebyl. To zase tam poštelovali ty vole, otočili kolečkem. Tak jim to na první den zvýšíme rychlost vole, pohyblivost vole, dementum. To je jedno, melu sračky. Počkej taky, jestli jsem něco přehlídl. Ale ty byty jsem četl, bráško, jako jestli myslíš to. A děkuju. Ale dělám to pro vás, ne pro sebe, no. Počkej, ale už jdeme hrát, kluci. Už přestanu být vycákanej. Ten Martial? Tak ten Martial jak jde na transfer? Hlavně já hraju De Jonga na tom, já jsem si zapomněl upravit taktiky, že? Já potřebuju co nejrychleji... Já hraju Dembele na SDZ. Ne, ty vole, škoda. Dobrý, konečně si je můžu přehodit. No, jakože ten De Jong na HU, jakože nic moc, no. Ten borec, co je to je za deventa, že hrá De Jonga na HU. Já jsem si jako zapomněl trošičku přenastavit taktiky, no. Stane se, vole. Hele, 4-2-3-1 pořád jede, ale já potřebuju dva hroťáky v téhle FIFě. Na kombinace. Melkite si... Hej, počkej. Ale Melkite přece má 80 pace a James 95. Jak je možné, že mě dohnal? Jen tak jako mezi náma.
Já vůbec jako se nemůžu dostat do feelingu tady tý Fifi. Mně to přijde takový dřevnatý ty hráči, takový... Já to nedokážu popsat. Takový... Prostě... Bez života. Jakože ty něco zmáčkneš a... Je to takový, že... Není to jakoby delay, ale... Nedokážu popsat. Jak kdyby... Já nevím, jak to popsat, ty vole, ten feeling z toho pohybu těch hráčů. Asi jsi navykle na 20 na tockový hráč. No to rozhodně. Jako... Já jsem si včera zapl FIFU 20, tam headliners, Neymar, Mul, víš co, a takhle, Sancho, to, co... Je to hodně tím ovlivněný, no. Ale prostě já s nima dělám pohyby, které mi vůbec nevycházejou, protože jsem zvyklý na ty tockový a headliners, Neymar a hráče, no. Je to tak, hele. Ten Lozano bude taky výborný. My jsme jako ve čtvrtý... No tak ty jako... A jestli to pošle na zadní, tak je to gol, výborně. Výborně, De Jong! Marciale! Ale Marcial má 4-3? Nebo 4-4? Marcial asi nemá... To je taková škoda, ty vole. Ty vole, borec je výborný. A mám ty malý agilní hráče, přesně co se musí hrát. No. Je výborný soupeř. Nevím. Strašně křičovitý to je ode mě, no. Strašně moc se hrnu do útoku asi možno. Werner Mrda zatím hraje líp než Neymar. Jo, ty už máš takový tým, jo. Ale já jsem do té hry dal 12 FIFA pointu, no, takže já mám trošku slabší. Asi evi... Vyhraný balón a má soupeř, no, to jsou ty nový kolisní systém, no. Škoda, ty vole.